No, my máme přes 8. Přes 8. No. Tak nás je to přes 8. Mailem klasicky napište mi nebo podporu Gregorovi, no, mě nebo Gregory, jeden z nás, který nám se nedělá. Úplně 100% nevyzkoušujeme, protože máme ty rychlíkový parametry, že jo? Přesně tak. Přesně to máš jednat, čili špatnou ty náklady, no. Mě zkusím od nás zavolat jim na včinu, protože mi nás dal dost usilní, ale že mi nás dal. Když jsme tak, tak jako třeba dalo se z osobního posunem do hvězdové skupiny a pak do SUS. Došlo do COVID, to nebylo problém. Ale ten hvězd zároveň to nebude. Tak je fakt, že ty křivky od těch náklad už máme, už vlastně jezdí, že šlo o to zase zvýší úroveň poznání v této kategorii nebo jiné. Tak jako teďka to máme malovaný teda rangínem, no a cestou zpátky si mu to řekne. No. To by neměl být. Myslím, že jeho to bude ještě lepší vyvolovat. Kdyby mi bylo platil soudně. No a že se necháme dát přes jako zase jako jižní spojovací. Jako můžem terminálem projet. Jestli tam bude mít volnou kolej. Keď pojdeš, tak ano. Keď si to bereš na triko. Zakázal si samotnou mašinou. Zakázal se? No. Jo, si ani nepamatuju. Tam máte vydavatiku z Destroleje, nebo jak to? No, tam máme jako 700 metrů bez troje. A je to zase skupečka trošku. Je. Na začátku a na konci je 17 promil klesání. No a mezi tím je to vodorov. Jo, no a je s prázdnou soupravou bez vedení. Mám nějaký 10 km a taky mám to čelo tlačené. Tady je trošku lako, je ta vesička, co vchází. Jo. Dobré. Kriticky nebylo tady. Co to nematika, teda se tam ještě udá, nebo se neví? Se neví, tak tím komunikujeme, tak asi ne. To znamená, že až tvoje... Na Martici mají pohodl nějak, aby tam pojišťovali. Telematika se to, že mám měl držbou, ale teď to mi nezruší. Nebojte se na slovo. Možná jo, to ty prostě bude nikdy, že? To je Megan? Ty brně další červen. Musíme to opravit. Taky pěkný. Přišla pozvánka. Tak nesmí já, tak tam bude. Nebo takhle Cyril se, Cyril a Frančík zavřel vás. Ale proč mi to tady? Že není postaveno brandy sem. To ne, jako, že mě navedla hodně brzo, jo, na tu 110 tady. Jo. Teď udává, že ono v podstatě to asi, jako, co se týče místa, tak je to zadaný dobře, ale proč to navádělo tak brzo, to taky nevím. Teda. Tak. Tak je to dobrý, že to je fajn. 300 metrů, no, před tím. Ale přitom jako za Kolínem to fungovalo lepší. To bylo docela zajímavý, že to dalo. V rychlý části žádný rozdíl není. V čem to bylo jinak? To je ty prostřední. Ne, tak třeba to může být tím, že ta výchozí rychlost je nižší nebo něco takového. No. Chtěl jsem si zatleskat až teda Brandeise, protože tuším, že je to poprvé, co jsme to projeli bez úrazu.
Tady asi ne, opačným směrem. Tímhle směrem taky vždycky, ne, ale jako to práskalo už jako za zámrskem. No tam tehna práska byla taková nuance, která už tam není teďko. Jo. Potom bylo zámrskem. To bylo, jak to tehna posílalo ty UEMI. Jo, tam to... Arivo! Nitra. Já jako asi s nima lidi jistě. Tak ale hodně s tím chodí z Nitry do Leopoldova, potom z Leopoldova vlaču na vrch, že taky jdu za odezu a to jen tak na etapu. Chyba je, že někdo sadně v Nitry, aby se dostal do Prahy. Teda, že sadněm do autobusu a jsem to skoro, alebo já nevím. Ty jako hele Palo, když jako vidím třeba páteční, že jedou jako ve třech jednotkách svoji. Ale to nejde z Nitry, pochybujem. Tak ono to tam celý ten Trenčín a tak, že tam to spojení tam není ničím pořádně. Autobus možný. Jako z Nitry má daleko lepší spojení, tam chodí Turankar, Duránový Jančur a tam chodí ten Flexbus, či čo to chodí, a ale toľko autobusov na Prahu, že to je... Alebo samozřejmě do Bratislavy sadne na Křečko z Bratislavy do Prahy. To je tak za 4 hodiny. To má 8 hodin. Myslím, že můžou 120, ne? 120, no. A ještě jim to moc nejde. Když nejdou moc do práce, no. To bylo peklo. No, to se za tím dýmilo, to bylo vidět, když bylo tím třeba na jednom dým. Zatím. A jelo to si vlastnou stovkou. A pak kolem Libeckého deposti budete bavit. Tak to necháme zabrzdit, jo? Víte, vy jste to budou být třetí, jo? To klesne, než tam dojede. Ale baterka tady, ne? Baterka, jo. A ono to má napájení. Slyším tenhle tón, tak si říkám čuráku. Se musí tady nějak odklopit někde tady z boku, tuším, tady byl nějaký konektor. Nebo to bylo na tady vpravo, nebo tam není tam pravo? Tady je nějaký odklopovátko, ano. Tohle má víc odklopovátko. Něco, co lze udělat. Jo. To vypadá tak, máš nějaký kulatý ten. Přijde, co data. Nikoliv věk. Čekaj, tohle tam. Tohle ne, tady kulaté a USB. Čo? No hlavně to nemá, tady to má kabel. Nemá to kabel. Když nemám k tomu kabel, takže... Tohle co? Ale DCI tady ještě takový. Jo, to bude. No jo, jenomže to není splatný, když to nemá kabel, který by pokračoval tady z toho dál. Co tam zkus narmady, tak do ty zásobky, co je vtipný. Ne, ten tady nebydlí v té grafice, to není tady někde, nebo tady někde v nějaké. Ještě tady máš nějaký počítka v sluši. Je tady malé kapsuček. No, a ten tady je náhradní formou baterky, tam protáhneš tím okem a jde to. No, já se ho musím pořídit, to jsem si na to vzpomněl. Tamhle to je dobrá kamerka, to jede víc. Je to tam a je to zde. Nepotřebuji baterku, no, nejsou omezený. Tak, svítí? No, to něco. Přesvítil to a napsal to? No, asi jo. Baterka zmizla, takže asi se to... Akorát, že on se asi nedobije, že jo, nijak. Ne, to jenom jede z toho. Máme ještě jednu. Taky si myslím, že to nemůže takhle nabít, ale... Máme něco k tomu. Ale ještě nemusí člověk na to baterka. Pička tam není, pička tam samozřejmě, že to je pička, ale samozřejmě je. Je tam, ale říkám, že to je to pička, který je. To není? Jo, to je očky jenom baterka. On říkal, že není, protože to je pička. Tak to jo, no. Já jsem zapomněl, že tam mám napsáno vlastně 200 metrový vlak. Vlastně,
Aha, tak nic. No, tady internet ne. A trošku jo, ale jenom trošku. Tak to se mi asi funguje, tak asi družba zkoučila. Začni až po vchodě Ghost. Asi dva. To jich expand byl to teda, oni to jako na tohle podle telefon čísla a celou dobu nás bude. A tady je schovaný je ručko, tady někdo je ručko, ne, na stahování. Jo, já už jsem se ptal. Jo, nějaký na lomaře schovaný. Je to tam nějaký mělmaře, no. Jo, jo. Hned za stanoviště půjčali. Vlastně teď jsme u toho, že jo, no, počte. Vystraní, takže to je hned tady. 80. Jo, to expand byl, to sleduje podle hovoru, no a ten hovor můžeš dostupovat podle telefonního čísla, podle e-mail nebo podle času. Takže celou dobu teď pod nás to je všechny. A je tam krásně vidět každý handou, protože to je konec jednoho hovoru, začátek druhého hovoru, je to tam fakt úplně dobře. No, tak se to mám jednu. To jsou expandy a... Měl to byl nějaký školy na expandy, jo, nikdy všechno, nebo co to balíček psal. No. To je to nějak dočasně učené. Mají to dočasně jenom někde nasazený, ale už se tváří, jako, že se to asi koupí teda. Ale jinak ty Francouzi se jako chovají velice vstřícně, jako ne, že by řekli, máte to jenom dočasně, jak vám to nic neřekne. To se znamená. Se je. Patrovský. Já jsem domluval s nějakým kdo mi doporučil, jakou jsem byl, jak se ta ženská jmenuje, z Ohředka. A tím jsem se domluval, že mi tam dá ozova a že bychom tam jako s Petrovi zadali, to bude tady výborně. My tam podstatně někdy kolem 9. bude v Petrovicích, takže bychom měli z Petrovic, PMD do Závady a pak bychom do té vluky nějakou kolmu. Kde odkud jsou ty výpky uřezané, respektive odkud tam ta ví v kolejích výpky kilometra, teď to zase strmo. No, tak tam to místo, kde to návistě to bývalo, když dokud to návistě to ještě bylo, takže tam není do těch míst. A tam, takže u toho je zelená kulto návistě to už tam končí kolej a dál to nebude, ty výpky jsou celý vytrál na tým kolejí. Dobře. No. To neukazuje sníženou rychlost. No, Já jsem právě speciálně třetího nedával kvůli té výluce, co vy tam máte, na té trati, proto jsem tam tu výluku nedával. A zorecky by to našlo provec i toho třetího, že teda to vždycky asi šlo přesunout, no. To znáte. A vy máte na dva dny, máte třetí čtvrtý, máte druhou kolej. Nebyla. No, tak teoreticky by to samozřejmě šlo, ne, ne, jako to vám asi rovnou, to by asi šlo. Tak zatím. Ale tak jako Každopádně to třetí není problém to udělat. To zvládne. Jo? Naschle. Ty vole. Zbombardovaná si, že má ty výluky, furt nějaký problémy.
krát zaměřování od toho. To může se rozložit, že pro velkou kolo, že tam je samozřejmě jsou úřezané vyhybky už, protože tam je většina ta druhá tretivá kolo, že jo? Ty které v tom ETC směl být nevidět tady v tom zpalení nebo odstřižení. Co se stalo? Ne. Přestalo zrychlovat. Ne, v tom jako bylo nevinně, to je to, že mám nastavený prostě 200 metrů soupravy a ta mašina dává podstatně větší vlastně výkon, než by dala strojově a hádá se. Jo. Protože zjistí, že má velký zrychlení, tak ho musí zase snížit, přesně tak. No, takže ona se hádá sama ze sebou, to je právě ten rychlej rozjezd, okamžitě přechod do brzdy znova. Takže já se to snažím léčit tím, že jí dávám velice málo výkonů. Jo, ale teda občas na to zapomenu. Teďka jsem schválně přidával přes jako 40, protože bych se vlastně namirila a pak už přes tu 40 nedostal, kdybych ho měl jako pod červeným kódem. Kudy nás vlastně berou teda před tou Nížovcou? No ne, to víme, že říkali, že jdeme vrchat. Jo, takže budeme dělat přechod do nezavázané části. Takže kudy jdeme teda vlastně? Teď jdeme vrchem. Přes tu 200 kolej. No pěkně. Zase projedeme. Tak jsme vyřešili ten problém s tím overridem, prodlužování těch zpráv. Jo, dělali jsme to tak, že když bude na návěstí sedíš, když tohle sedí převolávač na návěstí, nebo když se půjde na zásadní části kolejiště, tak se prodlouží perioda pro vysílání a máčka na minutu zhruba, nebo na 50 vteřin, takže se sníží pádé rok, sníží velice výrazně zasníží ta první prvnost. Aha, hezky. Ano, jsme se tak dohodli, aby to bylo jinší podmíně, aby to zase nebylo nic neproti studiu. Nevím, kdo to takhle vymyslel, jak jsme se na tom dohodli. My jsme to měli nějak jako ničím podepřit. Pak to nebude použít tady za to. Ne, to nebude použít. Kolik Břeclavu už by se vyměnili stavě. No, kolik Břeclavu samozřejmě nebude. No. Tak to je tady, jakože to je velká změna, ten tý zemlží verzi už to nedá. No ne, že to ne, ale že se pak bude nasazovat, jak by to dát. Pak ale přivala pač domů zavazovat kolej výš, že ti svítí, takže to se jde. Jo, tady přivala pač vlastně nějaký jsem jenom zvýšivý nebo tolik, který se tak přiváč nepřenáší. Tak to, pokud se pak bude dělat přechod na tu jinou verzi, tak bych chtěl ty stavět na všechny. Opravit to bude jenom věci na ně. Nebo se jsou podmíní. Nebo se jsou podmíní. Je to prostě polygon. Takový trošku delší, větší, delší, dražší. Já už mám hlad, už je 12, na to mám hlad. Už je to víc, to pak je to smím lesní. Myslím, že až prejde Třebovou, tak pak nebude nic zajímavého. Budeš za ty kubly, jo? Rozdávat kubly. A máme to dost. Máme to rovně, mám traktor, já teda nevím, jak to kdo domluvil, ale je to rovně. Tak my jsme nic nedomlouvali, sešiták byl přes vody. Ještě pořád může schodit, to už je se zpátky. Ne, jako to už ještě nic neudělám. Třeba ještě půjde přes pátou kule. Tak pak ještě teda třeba by nazval na pátou kule jedním, to ještě šlo. Pátou kule tam nepoznám, jestli má nebo nemá obsazenou. Co se jo, nevím. Zavolej psíku. Je volná, ať vezmu na něčem 12 hodin bývá plná, to kávo, jste mi odstavil z úpravy. Cože jsme, jako je to číslo? 50... 57, 5, 5, 9. Zdravím, tady 57, 5, 5, 9. My teď jdeme k vám z Dlouhé Třebové. Šlo by nás vzít přes pátou kole, jestli máte volnou. Nevím, jestli je volná nebo obsazená. Potřeba bychom vzít přes tu pátou kole jako průjezd. No, my jdeme dál na Brno teďkon. Dobře, jasně, na rozkaz si zastavíme, jo? Takže přes pátou. Díky, jo? Jo, bude rozkaz. Bude rozkaz. Bude rozkaz, jo, takže potom bude. Ještě o to si rozkaz budete na začátku, ale tam na konci. No, asi tam na konci. No, na začátku. Na začátku. Na první. A vůbec nějakou to hledu. No, ono to je nějaký, jako, už to mám zkušenosti, že jeho nosili jen do nekonec peronu. To rozkaz. Tak někdy tam bývá bokejší a někdy sedí na opravě a... Ano.
Zpomalovat, jakoby, dokud nám to neumožní zvolit obor, ale to skoro zastavíme si, myslím. Jo, protože zastavíme, jsme rychlí, takže... No, takže na těch 40 a pak se umíčilo. A musíme ještě po to... 200 metrů. V tom se objeví textovka a pak musíme zvolit obor. Což je v tom speciál. Ne, to bude zase objeví, to je v tom potom ten druhý počkal, to už jsem bylo. A teď už můžeme, jak bude... Ale ještě to jakoby nevíte, že jo? Jo. Takže to vlastně jsme vyjeli teďka. Teď jedeme do nezavázané části. Nezavázané, potřebované i celá VTC, protože je tam stará, takže ten průměr je přes osobní. My jsme si schválili, teď řekli přes pátou kolej, která jediná z toho osobního není zavázaná. No, tak jako, když tak jako budu zpětě, tak to nazval z toho pátou kolej, jestli bylo celá chyba. Protože ty výpky tam už žádný zásadní jsou, ty bychom se přenášeli. Ale tam bylo to celé ještě. No ale ty zásadní tu době jo, v koleji je v podstatě asi... No a ne, tak každopádně, když se jezdí po té další kolej, tak tam je to vždycky takhle. Jo. Jsou všechny cesty vlastně tímhle způsobem, že se musí zvolit ten override, aby se vyskočilo z dohledu. Teď se jde bodu na odpověď do stravěru cílu. Takže to musí jít na 20 km rychlost. Ne. Může to stavit jako... Teoreticky, teoreticky ne, on musí po 40, jenomže no. Musí být 200 metrů před náměstím, a to už ho těch 200 metrů nechat daleko méně než to ani těch 20 možná z nákladem. To se vytváří, jako, že na to náměstidlo stůj, takže to počítá tu křivku. Takže ty náklady to samozřejmě zpomalí víc, takže pak na to, pak 20 km rychle. Na čelník, který je vlastně kouky. Když máme jedné ještě zpravočí týden celou. Ale ze toho věky tak ty vlatíme opravdu. Potom na další... Pořádku v zadku, kontroly si systém. Vyčeme jedna z tak je ten parametr nastavený na myslím 350 metrů, že už to není 200 metrů. Jo, ale předěle, pondělí, úterý, středa. Tak přesně tak. A kolik byste chtěli Kolína? Kolik byste líbilo? Jednu hodinu, ve dvě hodiny? Bude takhle stačit? Tak já to jsem to vyjdu, tak když budeš přijít 12 minut, když přijdeš vyjdu, tak prostě tak nějak přijít. Za to 12 to stíhneš přijet. Dali jsme tam tu uvolňovací rychlost 20, takže vlastně...